90, 60, 90, dobrý. Já tady nejsem pro zábavu. Já bych jako prostě chtěla říct, že vlastně jsem tady z toho důvodu, aby jsem objasnila nějaký věci, ne? Protože jako hodně přemýšlím třeba. Jako fakt hodně. A teďko jsem chtěla říct, že prostě jako jsou věci, které prostě my ženský jako máme fakt složitý, ne? Prostě. Tak jako nechci zapomenout vás, chlapi, já nejsem prostě žádná feministka, mě když mě pustí do dveří, jako takhle, tak je to super, jako a se cítím vlastně krásná. Ale chci říct, že prostě třeba ženský časáky, holky, fakt jako já vím, že to je těžký. Teďko jsem zrovna přemýšlela. Jsem chtěla říct, jako... Všimli jste si, že mám novou barvu. Já jsem dřív používala normálně popelavě plavou, jako jo. A teď mám prostě stříbrně popelavě plavou. Mě to přijde úplně super, ne? Protože mě to rozzářilo prostě, to je super. Dobrý, tak to je jedno, k čemu jsem se chtěla dostat. Chtěla jsem se dostat k tomu, že prostě čteš ženský časáky, tak jako někdo z nás, že jo, jako všichni, řekněme si to na rovinu. A teďko prostě jako tam je prostě dilema. Jsou tam dilemata. Jako fakt vážný, ale. Ty prostě si koupíš časák, ne, já nevím, kilo, to stojí tak. Jako, teďko si to přečteš, ne, a teď ti tam píšu na jedné straně, jako. Jak zhubnout 6 kilo za měsíc, ne? Tak ty jak blbec, mákáš, rozumíš, válíš, roťák, fitko, věci. A potom, co zamakáš jak prase, tak si přečteš na druhé straně. Jakože máš být spokojená sama se sebou. A ty teďko nevíš. Já třeba jako vím. Takže jako holku, to berte jako anketu. Která z vás, jako mě by to fakt zajímalo a vůbec to nic ponižujícího, jo. Fakt to tak berte, každý jsme jiný, ne? Prostě nemůžeme se na někoho zlobit, že je takovej a makovej, jo. Tak která z vás se prostě odváží víc domů nenalíčená? Prostě je to jasný. Je to super, ne? Mě by hrozně zajímalo, jaký to je, jako. Že prostě to je bomba, ne? Nenalíčená z domu, ty vado. Kde jsme? No dobrý, tak. Takže to mluvím takhle, jako. Udělám prostě dohodu s těma časákama, že ty, co jsou nenalíčený, tak ty budou číst ty sudý stránky. Kde bude prostě napsaný buď spokojená sama se sebou. A my, který víme, o co jde, tak prostě budeme číst ty lichý. Holky, čtěte a buďte blond. Čau.